Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na mém kanále, dneska ze hry Valiant Hearts a jsme tady za naší Anu, Annie, já nevím, jak se to přesně čte. A minule jsem tady četl o... Na konci jsem četl ty vojenský, ty cestičky a omylem jsem ustřihl video dřív, takže jsem to nedočetl. Pak jsem se s váma už rozloučil, takže jste vůbec o nic nepřišli, nemusíte se bát. Já se podívám, jestli tady něco neválí a vedeme na tu hru rovnou. Můžeme si to užít. Takže když jsme tady jako dovezli ty vojáky na tu frontu a tam někdo potřebuje pomoct, takže Marie běží, teda. Ne, a že, Annie běží. On je pod, jde mu pomoct koně. Zavolný koněm. A teď tě oléčíme. A šipka dolů. Doprava. Takže dolů. Můžete vidět, že ten obvaz, jakoby, na který my to děláme, na začátku byl odkryvat, teď je čistý, tak to znamená, že se nám daří. Aspoň myslím. Dobrý, žádná chyba. Nemáš začka. Měj se krásně. 7 months went by. Driven by compassion, Anna devoted herself, body and soul, to healing the wounded and the sick. Every life saved was another small victory over the war. The conflict, however, raged on. Takže tak, no. A v pozadí konci. Hele, něco tady máme. A je to první věc? Je to třetí věc? To znamená, že jsme tam přehlídli dvě? Nebo to bylo ještě v tom městě? No, tak co to máme? Šrapnelové zbytky střel. Že popisují, že šrapnelový střel byl plný kuliček a vybuchovaly při dopadu na zem, anebo ještě ve vzduchu a ty kuličky jako dělaly. Bordel. Co mi povíš? Někdo třeba pomoct? Tam potřebuje pomoct. Ahoj! Ha! Tři lidi potřebují pomoc, jakože? Deník. Jo, my jsme... Jak jsme na tom s deníkem? A, máme nový. Všude máme nový. Takže tady... Já nevím, jestli to je Annie, nebo... Ne, že to nebylo Annie. Jo, je to Annie. Ne, není. Sakra, úplně jsem zapomněl, jak se jmenuje. Ale úplně, teď si nemůžu vůbec vzpomenout. Tak, jestli to přečtem. Takže tady popisuje, jak přijala na tu frontu a že to je jako rozdíl mezi tím jejím bytem a že bude se snažit tady pomáhat, že už zachránila jednoho vojáka, co přijela. Tady máme nový jednu nebo dvě? Jednu, jasně. Že tady popisuje vývoj, že ten vědec, který byl na té vzducholodi, tak to je zajatý belgický vědec a je to otec Annie. To bylo vidět, když byla v tom bytě, tak tam měla fotečku. Nebo možná ne otec, možná... Ba jo, otec, protože na něj říkala papa. A že má Německu vyhrát válku. A že se mu stýská po rodině. Takže tady není nic novýho. Jo, tohle už jsme četli. A ještě tohle, jestli jsme to četli už předtím. Jo, tohle už jsme četli taky. A Freddy, ten má jednu nebo dvě. Tohle jsme četli a tohle to. Tady říká, že málem do toho dostala střela a že zjistil, že jde po Vandorfovi. Chce ho dostat. A že tady každý jeden pěšák je von. Karl žije. Ano, takže Anna a Freddy. A že viděl Karla, který odlítal z vzduchu lodi. Tohle jsme četli. Takže to máme deník kompletní, dobrý. Hintík už mi tam skáče, to je super, ale já jsem ještě nezačal, takže si ho číst nebudu. Já jsem totiž četl jako dlouho a ono se to počítá do toho času, kdy se odpočítávají ty hinty. Takže já udělám tohle, nebudu si otvírat. Vevnitř někdo potřebuje. Ty potřebuješ vodu. Tak já ti vezmu, zkusím přinést vodu. O, bowlingová koule. Asi ne. Ešu s dírami. Takže tady popisují ty ešusy, že... nevím, tady píšou, že vax ešusem se nosil vo výšce obličiek, tak nevím, jestli obličky, nebo jak se to čte, jestli jsou to jako obličej, nebo hlava, nebo něco takového. Každopádně
Bylo to kvůli tomu, že když bouchnul šrapnel, tak ten ještě to moc schytat a voják to mohl přežít. Byly začerněné dýmem, aby se nelesky na slunci, to je zajímavý. To jsem nevěděl. Co je tady děláte? Chceš křížek, jo? Ale ten křížek. Takže ho vezmu potom. Tady je nějaká všiváček. Hřeben na vši. Tady jsou problémy se všima, který měli vojáci. Takže dotáhneme mu ten křížek. Jo, hned jsem u tebe, kamaráde. Jo, vidím tě. Máš zlomenou ruku. Hled tam jsem, tak si nemávej. Tady pán už to zahrabal, takže já mu dám křížek. Asi kamarád. Lopata, ale. To se bude hodit určitě. Mám potřebu svého kamaráda. Takže tobě vylečíme ruku. Nemůžu? Hej, vyleč ho. Proč ho nemůžu vyléčit? Že by potřeboval takovou tu dlahu nebo co? Nevím, protože páně nejde vyléčit. Lopatu potřebovat určitě nebudu zatím na něj. Ale bych mu chtěl pomoct od trpení. A co je tady dole? Tady je hřbitov. A mouchy a fuj, tady být nechci. A je tu dopis. List od pruského vojáka. Tady je jakýsi otec Wolfgang, který píše svojí dceři. A jak je tady krásná krajina, že by radši si vychutnával s tou dcerkou, než zabíjel lidi. A pravděpodobně už celou dcerku nikdy neuvidí, protože tady leží v příkopě. Takže tady jsme to prošli, dobře. Tamhle je voda, ale, tam se musíme dostat, protože jeden potřebuje vodu. Co máme vevnitř? Vlezem dovnitř. Pilu. Na co? Ne, nechci tam uříznout nohu. No, v kusekle. Aha, tak to není zařazený přece jenom. Dobrý, takže jsme to nepřehlídli. Lojové ponožky. Tady píše, že přefiltrovaný v tuku, namočený je přefiltrovaným tuku a namažený něčím, že to mělo být nejlepší proti zimě nebo co, ale taky divný. Ale že nejčastěji se nejlepší byly čistý ponožky další. Tady je mrtvý Němec a tamhle se musím nějak dostat. Nech to tam. Já vím, potřebuješ pilku. Dobře, pokusíme se. Tam to už má taky chudák dost. Tady nic není. Tady je pilka. To si spojím nemohl dojít sám. Dobře, tady máš pilku. Aha. Lidičku. A jdem ho léčit. Drž se, kamaráde. Ty z toho dostanem. Zvládneš. Ajaj. Pojď. Řeš, ať to má na sobou chudák. Jako obhaš. Fuj, to bylo ošklivý. To se mi nelíbilo. Chudák Eni. Uřízla jsem na chlapovou ruku. Jak vždycky popřeju to čepici, to je bezvadný. Nemají zač. Rád jsem pomohl. Pomohla. To bylo přesný. Takže teď se musíme dostat tamhle k tudy? To vážně. Šálu potřebuje někdo. A nějaká knížka, nebo co to je? Manuál sestřičky, oni dali manuály. Aha, tak to je opravdu manuál, protože bylo pro zdravotnického personálu málo, tak se používali manuály, aby si mohli dobrovolnice zjistit, jak na to. Takže tam je strom, který musíme nějakým způsobem dořezat asi. Takže a je na něm šála, kterou budeme ještě potřebovat. A na to tady potřebujeme pilku. Takže já se tomu pilku, jdeme plakáce, to vidíme co z toho. Ty chceš, potřebuješ berle. Dobře, zkusíme tě sehnat berle. Ty jo, tady se naběháme. Jo, dobrý, máme šálu. Ale kdo chce šálu? Dál už ji nemůžu dozadu. Kdo chtěl šálu? Dobře, běž pomáhat, jdu. Chceš berličky? Vidím tě, kamaráde. Tady nikdo šálu nechce vnitř, co? Ne, tady je voda, jasně, to použiju, jenom já chci nejdřív najít toho, kdo potřebuje tu šálu.
třeba bude potřeba až... Jo, jasně, ta šála poslouží tamhle tomu místo toho šátku, jasně. Asi doufám. Ale dává to smysl. Takže já k němu dojdu, dám ti tohle. No jasně. Je to tak. Tak ti to srovnáme. To báky je chvíli. On měl vyklobeno, jak jsem ji narovnal. Drž se, drž se. Odpas. Tak. A je to. Měj se, kamaráde. Tak, další by byl. Ty potřebuješ vodu. Vodu máme vyřešenou. Pro vodu stačí jenom dojít. Pro vodu stačí jenom dojít, protože ji máme nalitou. Je v pohodě. Hned. Už pro ní jdu, kamaráde. A tamhle ten ještě potřebuje dlahu. Teda dlahu, perly. To jsou nosítka. Takže dobíráme vodu. Měj se. Nevypadla z tebe berla třeba. Nevypadla z tebe berla. Tady potřebuje berly. Kde máme získat berly? Tady u mrtvol asi ne, co? Nikam dozadu se tady dostat nedá. Ne. Berly, berly. Kde mám si berly? Uvnitř možná. Jako tady bych ji čekal. Až tady někde bude. Ale nevidím nikde nic. Uvnitř asi není. Jo, jo, berlu potřebuješ. A vlevo, vlevo taky mě to dál nepustí, co? Ne, tady jsem přišel akorát, tam nic není už. Tady se zkusím ještě podívat tady. Tady, kde jsme pokácali ten strom. Tím můžu vyřezat ze stromu možná, hele. No to asi ne. Neposlechej ti pilka místo berle, kamaráde, nebudeš takový přizpůsobivý. Super, můžu tomu zalejt vevnitř to. Tu máš pilku. Pilku nechce samozřejmě. Co by taky sdělal s pilkou. Dobře, tak ještě mě napadá ještě něco vpravo, protože vlevo jsme to všechno prošli teďkon. A úplně vzadu jsme se po berličce ještě nekoukali. Lopata, jasně, to bude něco s tou lopatou. Já někde budu muset vykopat tu berli asi, nebo já nevím. A lopatu jsme ještě nevyužili. Do domů blíz nejde. Tady nic vykopat taky nejde. Já jsem si všiml v minulém dílu v postprodukci, že jsme přehlídli jednu věc. Že Valtíky tam hrabal, já jsem si vůbec nevšiml toho, že tam hrabal. Takže to jsme nedostali. Takže máme lopatu, co s lopatou? Tady asi nic, co? F1. No dobře, vím, že to tam mám. Tady nic není v tom případě. OK. Takže jdeme hledat tady. Jo, jo, jo. Máme lopatu. Co s tou lopatou? Tak to mě nenapadlo, že se bude opírat o lopatu. To ne. To mi nedošlo, opravdu to mě nenapadlo. Co, kde? Kde je někdo? Což je tam? Ale tam jsme byli, tam nikdo nebyl. Ahoj kamaráde, to je Němec. Zachráníme Němce? Jistě, že zachráníme se do zdravotnice a to naši všechny bez rozdílu. Tak pojď. Lékaři nebo medici a záchranáři ve válce vždycky léčí, nebo měli by. A většinou tak je, že léčí ve všechny bez rozdílu. Že všichni jsou to lidi, že? Nabij se, kamaráde. Navíc raněný voják pro nepřátel, pokud ho dokážete vrátit nepřátelům, tak je pro vás výhodný, protože oni se o něj musí starat. Budou další lidi, co se o něj musí starat. The French officers were talking about Belgium. The German army was about to experiment with a new weapon near Ypres, Anna's hometown. Ajaj. Anna got en route to warn her father about the imminent danger. Reaching the outskirts of the city, Anna was greeted by the screams of sirens.
Ajaj. Takže bombardování města. Plynovejma bombama. Kanaštivá nás tady utíkají. Tap. Dobře, přečteme si tady Ypres, město v Truska. Takže tady popisuju, že město Ypres, které kvůli špatné výslovnosti byly Britové nazývali Vypres, bylo úplně vybombardované přes válku a už s ním nezbylo nic než trosky po válce. A bylo dobrý, protože to mělo železnice a tak, že bylo strategický. Technologie při práci. Co? Tady popisuje, jak válka nakopla ten pokrok ve všech odvětvích, letadla, ponorky, lékařství, rádio a tak. A Marie Curie, nevím, jak je to český, Marie Curieová, nebo taky český, nevím. Ale ta, že udělala tisíce rentgenových snímků raněných, což bylo taky super, protože vymyslela rentgen, takže byl hned použitý. Tady všichni utíkají z města zamořeného planetu. Tady kluk má plynovou masku. Tady jo. Pán chce, abych tam šel po pomoc. Šla, furt říkám šel, protože jsem kluk, ale hraju za holku, takže bych měl říkat šla. Máma. Dobře, jdem pomoc máma. Vydrž holka, jejej. Dobře, tohle to nepůjde, počítám. Jasně, tady to nejde. Dobře, kdyby to šlo, tak tady nemáme tuhle tu prolízačku, že ano. Ale, papír. Takže list od skotského vojáka. John McCromack píše svému kamarádovi a popisuje mu, jaký to tady je. A říká, že by radši byl u mě. Dobrý, a mě, holka, drž se. Později slyšíme holku, jak brečí venku. Ale my to zvládneme, drž se, paní. Paní, držte se. A je, masáž srdce. Tak jo, jdeme na to. Drž se, napij se, bumbi bumbi. Tohle mě baví, to se mi líbí, to ajaj, to jsem to pokazil. Tohle princip toho léčení se mi líbí. Takový jako pěkný. A hele, ona mi dala něco. Co je vlčík? Dřevěný něco, něco dřevěnýho. Nevím, co je vlčík. Takže tady píšou, že války během války byly v nebes vždycky jako s válkou zaměřený a zesměšňovali nepřítele. Po válce už to se bylo míru milovnější. Dobře, takže tenhle dům jsme vyřídili celý, doufáme. Doufejme. Ty jsi ráda? Já jsem taky rád. Tak, jdeme dál. Co tady máme dál? Tam je ta katedrála za dobu bombardovaná. Ukládání. Klíč potřebuje asi. Co ty? Tam ne, tam je plyn. OK, ale jsou to i klíče. Ale do plynu nejdu, to máš pravdu. Dík. Já jsem nervos, že jsem tady něco přelil, ale mačkáme na zadínkách divej furt, takže snad ne. Tady nic není, tady můžeme asi jít nějak dál. Jo. Tenhle ten pán je živej nebo ne? Aha, ozubené kolo, tam se nedostanu. Takže musím sem. Tady nic není. Tam nic není. Sakra, já se bojím, že to pode mnou spadne. Tak, něco tady? Jo, jasně, hele. Kolečka. Jo, takže já to mám nějak dostočit, ale dvě chyby ještě. A tady je jedno. A kde se jdu další? Ne, počkat, tohle to musím vyměnit za to. Já chci to velký teďkon. Tak, tohle půjde sem, byla podle mě. Aby to sedělo. A nebo ne. Ještě jedno někde potřebuji sehnat. Co nahoře? Ohoho, to by ani nenapadlo. Dobrý, tam je to uvolněný. A já musím nějak asi za... Jasně, já tady za ně ten musím zatáhnout. Aby se rozhoupalo víc a spadlo přes tyhle ty díry.
Tohle je špatně, co? Jo. To dám sem. Jo. Sem. Ano, to je správně. Jdem se zvonit. Pum, pum. Utrhnul se a spal dolů. Vůbec nevím, k čemu to je, ale... Jo, vím vlastně, teď tam i vevnitř to bylo. Jasně, tady se můžu dostat ikon dovnitř. Jsou zachráněni, oni nemohli ven, protože tohle bylo zavalený a vpravo byl plyn. Takže se mi zachránil. A můžu jít dolů sám. Tam je ten pán nahoře, tyjo, toho bych rád zachránil. No jasně. To vyvětráme, jasně, vyvětli jsme plyn. A jdeme, jdeme nahoru. Jsem u tebe, kamaráde, už jsem tam skoro. Drž se. Tady jsou dveře, kterýma půjdeme asi dál. Tady můžete vědět, že jakoby dopředu k nám. Tak jo, a jdeme na to. Taky krev tam je, tyjo. A je, jde se narovnávat noha. Teď ti to bude bolet, kamaráde. Jo, dvě dokonce nebo. Lup. Dolů, doleva, dolů, doleva, dolů, doleva, dolů, doleva. Já tu ošetřuju ale civilistu. To je neuvěřitelný, že prostě člověk by se takhle mohl dostat. Představte si, že je to prostě někdo, soused třeba, který ho vídáte, zdravíte na chodbě a najednou prostě má vykloubenou nohu katedrále, kde je plyn, který ho má zabít. To je nepředstavitelné. Slomená vycházková hůl? Palice? Co? Já bych řekl, že to bude hůl. A takže to je suvenýr, který byl zlomený a je to ze zákopu, takže... Ups. Tudy asi ne. Dobře. Co? Až tady? Dobře, takže já vám to střihnu, já se dostanu tam, kde jsem byl předtím a tady vám to střihnu. Abyste nemuseli na to koukat znova. Takže jsme se tady doleva, teda už vím, že jít nemáme a teď je safe. Takže od půl vteřiny jsme přišli o safe. Takže páně, když jsme v pohodě. Jenom jsem si všiml ještě během toho. Vidíte, jaký jsou to trosky v pozadí, tohle prostě bylo město. Regulérní město s obchodama a vším a teď jsou z toho trosky. Ajaj. A jde to tady ten plyn všude. Páku potřebuji, abych vytáhnul asi tu studnu, ať tam je co chce. Tady není nic vevnitř. Je někdo, kdo vyžaduje pomoc. Tam se dá jít dál, dobře. Tohle se dá přelíst. Jo. Jo, jasný, chápu, k čemu to je. Do té zadní místnosti nemůžu. Asi ne. Chápu, že tohle mám dát sem, abych se dostal někam dál. Tady ji teda nejde. No jo, ženská, už běžím. Teda snad. Co je tady? Ole. Obraz se 14. Já co si pamatuju, tak ty čísla mají nějaký význam. Už si nepamatuju jaký, ale vím, že budou potřeba. Jo, takže tam vzadu... Hele, to je... To je... Není to... Ten... Anna žije, nebo Anna má žít v Ypres. A tohle je fotka jejího otce, ne? No je. Takže tohle je ten dům, kde my jsme předtím byli? Nebo ne? Nevypadá, vypadá jinak. O, co to máme? Podložná mísa, to je asi něco jako noční, bych řekl. Takže ano, to si nám tady nočníky, který v bohatších rodinách vynášeli sluhové. A tady je další obraz. S 16 to bylo, ne? Proč jsou tam ty čísla? A je takový výrazný, že to prostě není jako obraz tady pyramid třeba. Mám klíče. K čemu mi jsou ty klíče? Tohle ne. Jo, ty jsou od toho špajzu tam. Jasně. A ten obraz kam spadl? Tady. 16, anebo římská 2 a 6. Nebo II 6. Teda 116, nebo římská 2 a 6. To je římská 1 a 4 nejspíš. Co je tohle? Stereoskopický fotoaparát, to je super věc.
Takže tady to je v podstatě 3D foťák, takový starý. A my máme už jít dolů? A to jakože bez pomoci tý ženský, nebo tý vymyslíme, jak pomoct ještě? Já bych jí totiž celkem rád pomohl. Tam je to zasypaný ten vchod. Takže tam se nedá. A nahoře nic takový nebylo. A tady vlevo je zeď. Takže já se musím nějak dostat k ní. A rozbít tu... A rozbít tu za ten záteras. Ale jak? Tudy nějak. Tudy neslezu. Ne. Bez šance. To nejde. Takže já asi buď to vymyslím nějak dál, anebo to prostě nejde. Asi. A zvenku něco? Zvenku ne, zvenku nic. A tady to rozbít nemůžu? Ne. A tenhle ten... Ten skřínka je mi vložený jenom, abych se mohl dostat dál. Aha, počkat, tady to nějak se to sype, takže to bych... Teoreticky, tohle kdybych... Nemůžu to nějak spadnout? Abych se k ní přesto mohl dostat. Nevím, asi ne. Nenapadá mě nic. Asi budeme muset jít dál. Já fakt ne, mě nic nenapadá, jak jí pomoct. Takže římská 2 a 6, římská 1 a 4, dobře. Nečeli se nám něco? Ne. To, o, římská 3, 8. 6, 4, 8. A jednička je co? O. Takže dáme 6. 4. A 8. Špatně? Tak jednička je 6, ne? Ne, jednička je 4. 4, 6, 8. Jasně, 4, 6, 8 to je. Jsem dal obráceně, jsem dal 6, 4, 8, ale ono je to 4, 6, 8. Jsem prohodil ty první dvě. Takže 4, 6, 8. Správně. Ale počkej, tam mám asi jít jako účelně, takže... Já jsem akorát schodil. Tady nic není, krom toho obrazu. Dobře, takže tam mám mít skutečně. Já jsem viděl, že tam mám mít, ale zajímalo mě, jestli jsem něco nepřehlídl někde. Jo, a jak jsem na tom... O, to je tank? To je vzducholoď? To je plyn věc? Plynová hnusná vařírna, kterou jsem zničil? Dobře, tohle jsem se chtěl podívat. Tady jedna věc chybí, tak třeba ji ještě najdeme. Ve skřínce. Ano, je tady. Dobrý, jsme to trefili. A je to... Chemický vzorec. Aha, takže tady je psaný vzorec, který vzniká vojákovi, když nadýchá si plyn a zkombinuje se ten plyn s vodou a vznikne kyselina chlorovodíková. Myslím, že to byla chlorovodíková, můžu se ještě podívat. O, chlorovodíková a ta tomu spálí plic, když to reaguje s vodou, která je v plicích nebo z vlhkostí a vytvoří to z toho kyseliny. To je zlý. Takže tohle to bylo někde potřeba, ta páku máme. Páku jsme někde potřebovali, ale už nevím kde. Myslím, že to bylo ještě někde před tím domem. Ajaj. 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 Už jsem si připadal, jsem si říkal, že běháme jak ve snu. Takže já snad teď musím dostat, ale jak, když se to nemyslel ani před tím. Dobře, tak snad mi pomůže ta páka. To bylo venku? Kde byla ta páka? Jasně, studna. Co se studnou? Překre, a chce si dostat do prvního patra a dělám tady něco se studnou. Jory, to jsem vlastně viděl za spoda ty granáty, já jsem na ně zapomněl. Jasně, já už asi vím, o co tady jde. Jsem na tu studnu úplně zapomněl. Já musím hodit tamhle k tomu ten granát. Tak. Špatně. To není to, jo, zničilo to, takže můžeme jít nahoru na pomosti. Nevím, jestli to má být naše matka nebo nějaká jenom civilistka. Protože je to náš dům, jako. Asi, nebo je tu fotka mýho obce. Tak nevím, tak jí pomůžem. Tady se ještě vodičku ti dám. Kud je to dost červený, ten oblast. Už to začíná trošku dělat, dobrý. Tak, už
skoro bílej. A ještě, jo, ještě musíš oživit. Tak do toho. Špatně. Tak, drž se ho tam. A je v pořádku. Merci, to je francouzsky, děkuji, kdybyste neviděl, ale tohle většina z vás asi ví. The governess revealed to her that her father, an eminent scientist, had been kidnapped by Baron von Dorf, who was eager to use scientific advances in warfare. Anna set out in pursuit of the Baron and encountered Emil and Freddy. Oh, haha, to jasně, to jsme se střetli. Destiny brought them together. They had survived the enemy's wrath, their gunfire, bombardments, gas attacks. Now, with her father within reach, Anna wasn't going to let him slip away. Oh, yeah. Super, takže tady jsme dál a teď mu vlastně došlo, že máme tři postavy, za který hrajeme a všechny tři mají na tým vzducholodí někoho, koho potřebujou. Tady Anita má svýho otce, Emil tam má Karla a Freddy tam má barona, který mu chce ukázat. A ta vzducholodí teď spadla, my jsme tady u jejich trosek. Každopádně už máme video na dostatečně dlouhou dobu, takže se tady dneska ukončíme. Já doufám, že se vám dneska video líbilo a tady se ještě příště budeme muset přečíst. Jestli se vám video líbilo, rozhodně ohodnete lajkem, jestli k videu máte cokoliv co říct, nebojte se, napište komentář, jestli chcete otrovat své známé, můžete video sdílet, jestli nechcete přijít o další takováhle videa, dejte mi odběr.